Dobře se cítí na cestách. Českou republiku procestovala křížem krážem pěšky i na kole. S partnerem ráda sbírá turistické známky. Volnou chvíli si zpříjemní kvalitní četbou. Rodina je však na prvním místě. Veronika se věnuje dětem nejen doma. Já jsem studovala Univerzitu Karlovu, pedagogickou fakultu, a mám vystudovaný učitelství pro druhý a třetí stupeň v oboru biologie a chemie. A teď vlastně po mateřský, když jsem se vracela do práce, tak jsem opustila gymnázium, protože tady ve Štětí žádný není. A učím tady na základní škole. Učím přírodopis, chemii, a tak co je potřeba. Na první pohled běžný život, který se během jednoho dne otočil vzhůru nohama. Bylo to v den, kdy Veronice objevili rakovinu prsu. Vše šlo ráz na ráz. V půlce října jsem si našla tedy tu bulku a potom vlastně už v půlce listopadu mi začala léčba. Chod domácnosti se změnil jen částečně, ale nejhorší období prožila v nemocnici s další zákeřnou nemocí. Pro mě nejhorší vlastně z období té nemoci bylo, když jsem chytila infekci a musela jsem být v nemocnici měsíc a postupovala jsem, kromě toho svého onemocnění jsem se nakonec bála, jestli mě nepoloží nějaká bakterie. Prošla si několika chemoterapiemi a po operaci se vše zlepšilo. S přístupem lékařů byla Veronika spokojená. Navíc měla kolem sebe důležitou oporu. Co se týče pomoci nebo podpory rodiny, tak musím říct, že my všichni pomáhali maximálně, jak to šlo. Ať to byli rodiče nebo sestra nebo bratr s rodinou, tak všichni se snažili, aby jsme to měli co nejjednodušší. Cítila se lépe i po psychické stránce. Všichni dávali najevo, že jsou tu právě pro ní. Milé přijetí a podpora z řad dětí ve škole jí potěšila. Další šok přišel v podobě ztráty vlasů. Poslední chemoterapie mi skončila teď v červnu, nebo na konci května. A ty vlasy vypadaly znova. A vypadaly úplně. Člověk měl pocit, jakože už ty vlasy má a najednou. A teď jsem pořád doufala, že ty dvě dávky nezapříčiní to, že úplně vypadají. A oni začaly padat. A já jsem si je neoholila. A vlastně jsem tenkrát teď viděla najednou, jak to padá. A to bylo strašný. Když Veronika poprvé slyšela od své sestry o salonu Petry Valentové, chtěla se dozvědět víc. V salonu Dlouhovláska pomáhají ženám s onkologickým onemocněním, ale i těm, které přišly o své vlasy z jiných důvodů. Těch nemocí může být takovýmhle způsobem víc a že se nemusí bát nás kdokoliv oslovit. Nemusí se bát opravdu ani dáma s alopecí nebo s čímkoliv, co jí trápí. A samozřejmě krásné ohlasy na to byly i od dárců nebo potenciálních dárců vlasů, kdy viděli, že opravdu pomáháme, že ty paruky jsou krásné. A tu dílku si přejete jako? Dílku? No, úplně jako krátkou, ne? Jasně. Než tak si někam, tak někam na ty ramena nebo pod uši. Musí to být zase tak. No, jo, to jsem viděla. No, tady mám hodně červený. No, to byla ta poslední barva, co jsem měla, tak byla hodně taková, jako mezi červenou a zelenou. To máme z festivalu. Tam byl fotokoutek takovej. Pak na konci si to ještě přeměřím pro jistotu ještě jednou. Potom druhá nejdůležitější míra. Takhle od čela do zádu. Zaměřeno a vyzkoušeno. Teď už na Veroniku čekají samá překvapení. Petra ji pozvala do salonu, kde na ní čeká upravená paruka. Dobrý den, já vás tady vítám. Dobrý den. Tak pojďte dovnitř. Tak, tady se mi můžete posadit. A teď už hrozně ráda chodím ke kadeřnici. Teď to můžu vlastně zkusit nasadit takhle, jak to máme. A nebo mám ještě vlastně takovou punčošku, takovou čepičku, tak uvidíme. Když to bude držet tak i takhle na těch vláskách, tak a většinou to jako drží. Ale myslím si, že i takhle to je tak jako akorát utažení, že nám to bude hezky držet. Na Veroniku čeká ještě jedno překvapení, které se na ní připravila nezávislá kosmetická poradkyně Lucie Kamlerová. Ta rozhodně ví, jak zakouzlit se štětečky a nalíčit Veroniku. Jak se těšíte? Velmi. Vzhledem tomu, že jsem se teď vlastně víceméně skoro rok nemalovala, kromě řas, když jsem je měla teda. Aha. Tak se těším. Tak máte nádherný oči, krásný modrý, hezký rysy v obličeji, takže já už se těším. Se tady spolu vykouzlíme.
Tak já vám ještě vedu zhrnu, co jsme teda všechno dneska použili a co je bez vás, že jsme sjednotili pleť podkladovou bází přesně k vašemu odstínu pleti i tónu pleti. A potom jsme vlastně zvýraznili oči pomocí kazetky očních stínů a i spolu vlastně s tvářenkou, kde jsme zvýraznili vaše lícní kosti. A na závěr jsme potom zvýraznili vaše rty. A tady jsme použili rtěnku v odstínu, který si myslím, že vám tady naprosto sedne. Ještě navíc krásně i terty rozářil a opticky zvětšil. Já bych vám ještě na závěr moc ráda předala taštičku našich přípravků. V salonu jsou zakrytá téměř všechna zrcadla. Veronika doposud neviděla paruku. Ani během líčení jsme jí nedovolili nakouknout do zrcadla. Dlouhé přípravy jsou u konce. Doufáme, že se jí proměna bude líbit. No to neuvěřitelný. Tak tohle jsem teda opravdu nečekala. Děkuju. To je úplně někdo jiný. Připadám jako před 10 lety. No fakt krásně a ty vlny a ta barva. To je prostě krásně. Milých překvapení není nikdy dost, proto nás přijel navštívit i Karel Kašák s Dárkem. Veroniko, dobrý den, moc mě těší. Dobrý den. Proměna úžasná, musím splnit poklonu rovnou. Děkuji. Já pro vás mám takový návrh, pozvánku na pokračování natáčení. Ale nebylo by to v České republice, musela byste cestovat na Kanárské ostrovy. Přijmete mou pozvánku? Určitě. V tom případě tohle je vaše. A vy si navíc můžete s sebou ještě někoho vzít, tak jestli už máte vybráno, nebo pokud ne. Sestra se mnou pojede. Sestra. Dobře, v tom případě tedy vám gratuluji, užijte se natáčení i se sestrou. No a budeme se těšit na další výsledky. Děkuji. Mějte se krásně. Děkuji. Stačilo jen pár chvilek a stojí před námi úplně jiná žena. Každá žena může být krásná a tím se řídil celý tým lidí, kteří na projektu spolupracují. Už brzy se můžete těšit na čtveřici děvčat a jejich výlet za teplem.